Nesmírně koncentrovaný výkon. Johannes B. vyčistil všechny terče. Nor už je... Šestého března 2020 vyhrál sprint na světovém poháru v Novém Městě na Moravě Johannes B. Já si myslím, že i pro diváky to bylo nádherné, ale hlavně pro závodníky, kteří jeli tímto obrovským kotlem a tady se nedalo vůbec odpočinout. A musím říct, že jsme na místě, které je vlastně nejprudší a nejdelší stoupání na celé trati a pro závodníky nesmírně náročné a hlavně se nám tady také tratě zbíhají. Vyjíždíme nahoru do kopce z tunelu a potom souběžně po obětí kolečka jedou zpátky. Ten tunel, nad kterým se s Ivanem Masaříkem momentálně nacházíme, tak je velmi specifický scéna. Reportáž o něm připravili. Vlnité ocelové pláty, beton a hlína. Základní stavební prvky novoměstských tunelů. Pro závodníky je severní tubus posledním místem před prudkým stoupáním, které je díky bohatým zásobám sněhu letos o nějaký ten metr vyšší než obvykle. Nejsevernější místo na trati je ledovaté, zmrzlé, ale to je dnes vlastně celá trať, musíme říct. Ano, já si myslím, že trať je velmi dobře připravená, v Češku je tvrdá a skvěle upravená. Jakou rychlostí zde biatlonisté kopce mohou jezdit? My jsme se bavili o tom, že to je nejprudší pasáž. Až ty si to dnes třikrát pojel, tak tady předtím jsou i nějaké zpomalovací zatáčky, takže ty lyže se tolik nerozjedou. Teď momentálně míříme na střelnici za Tomášem Lachmanem, který je připravený, který sledoval nástřel. Tomáši, změnily se hodně podmínky oproti tomu, jak to bylo dnes dopoledne?